schodují úplně jak pod kole. Krásný. Teď budeš muset dolů na ten vstup, tadyhle. No, tam. No, co to takový člověče? Mě to tam zahákla. Tam to úplně levý je lehký, viď, takový. No jo, to je dobrý. No, to takový výběr. To je z toho 10. To je další směr.